Milí pánové, vážené dámy, zůstaňte teď prosím s námi. Třída 3. A gymnázia byla tu začíná a v opojení se cvičila pro vás představení. Ať se vám líbí, přátelé, aspoň trošku. Teď však nečekejte, nasaďte si svoji roušku. Byla karanténa, studentů ráj, školu nemají, byl lockdownu čas. Čísla covidu stoupají zas, nesmíš opustit ani svůj kraj. O očkování psali v těchto dnech. Každý zdravotník podehlu musel. Já doma u učení dlouho seděl, při zkroucených bolavých zádech. Objevoval jsem se na hodinách povinných. Každý den dostal dlouhý úkol. Písemka, vrchol, vrchol. Všech podmínkách válečných. Připraven jest váš pán, ať hodina hned započne. Na studenty zaútočíme. Těžký úkol bude jim zadán. Dobrý den. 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 Jsme tu všichni. Chybí nám někdo? Uděláme si tedy docházku. Veselá. Tady. Hanák. Zde. Novotný. Tady. No, výborně. Kodajek. Tady jsem. Bartoš. Dobrý den, jsem tu. Vypalová. Zde. No, vypadá to, že jsme teda všichni. Budeme probírat dále, navážeme na předchozí hodinu. No moment, ale Pavlíčka nevidím. Je tu? Tady. Dane, a kde máš kameru? Proč tě nevidím? Že volá na mě pouhý sen, ta dávno neví o mně. Kamera vyplá každý den, už hledám netu marně. Já hanebně jsem odpojen. No, tak dneska to řešit nebudeme, ale do příště to budeš mít zařízené, ano? A přehled nových opatření. Vláda v pondělí požádá o prodloužení nouzového stavu. Nepřekvapili. Hluboká noc, ty rouškou svou teď přikrýváš pusu mou. Po desáté budeš doma. Jsi si toho vědoma? Neznámý mě, strašný můj šin, provedu pomstu svoji. Jak dlouho trvala 30letá válka? Teď na dřevěný složen stůl, hlavu o ruce opírám, polosedě, ale že půl, hloub myšlenek se zabírám. Vážně nikdo neví? Teď je to tak jednoduché, to si zase musím odpovědět sama? No teda, zklamali jste mě. U maturit dojde ke zrušení slohových prací. Juhu! No. Rybáři mohou chodit na ryby i po zákazu vycházení. Kde se dá sehnat vlastně ten rybářský lístek? Tadeáši, máš vypočítaný tento příklad? Tadeáši. Neříkej, že to nebude. Ano, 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 už jdu. Mě tady někdo pořád vyhazuje, pančo. Tadeáši.
To není možné, mě už to vážně nebaví. Nechte toho, já to zjistím a dostanete všichni poznámku. Další nová zpráva. Ministr zdravotnictví odstupuje z funkce. Ježiši, já si strašně omlouvám. Nová zpráva. Tentýž ministr je opět jmenován. Tak a v dnešní hodině si budeme probírat... Ale Štelko, vás neslyšíme. Asi máte jednutý mikrofon. Už se slyšíme, už je to v pořádku. Ano. Výborně, no seznamovala jsem vás s učivem dnešní hodiny, ale ještě si připomeneme látku z minulé hodiny. Řekne mi někdo, co je to anticyklon? Kristýno, třeba ty, dlouho jsem tě neslyšela. Dívce se zardí tváře bledé, za závoj internetu skryta je. Ona zase mlčí, no tohle přece nejde, s trpělivostí profesorky si tu zehraje. Tichá noc zalévá tým si tam, kde líný student zabývá se čímsi. Umlkl vítr, vody hluk, usnul i libý trouby zvuk a u studentky v síni dlouhé je mrtvé ticho, temno pouhé. Kristýno, jsi přítomná? V kotouči, jak vítr skučí, nepohnutým kolem zvučí, hluboké ticho kapky hlas, svým pádem opět měří čas. Paní profesorko, já se omlouvám, ale nám tady opravují internet a mě to tady vůbec nějak nefunguje. Vy jste se mě na něco ptala, že? No jistě, že ptala, dej pozor. Příště už budu vědět, pardon. Jaká máme nová opatření? Ať už žádná mutace jen, vláda hledá řešení. Volnost, to je náš sen. Vláda rozhodla o první fázi návratu žáků do škol, a to od 12. dubna. A od půlnoci skončí zákaz pití alkoholu na veřejnosti. Otázky k testu budou přístupné od 9 hodin. Není to nic těžkého, nemáte se čeho bát. Můžete začít pracovat. Kubo, prosím tě, máš ty odpovědi? Kluci, vydržte. Já to sama nestíhám. Jak jako přístup odepřen? Ale no tak já byla zotva v půlce. A na jak dlouho, jako 20 otázek na 5 minut, jako jak to mám jako stihnout? Já už to asi nemám. Eliško, když si slíbila, že to pošleš. Mě to vyhodilo. To je, ta Bohu, učitelka to si fakt dělá srandu, jako. Fakt, to není normální. Máte hotovo? Já si myslím, že tam neměl být žádný problém. Všichni? Výborně. Máme spolu 2 hodinovku, takže otázky si spolu projdeme, řekneme si odpovědi. Kluci, vy mi určitě poradíte, jak se sdílí obrazovka. Tady ta technika, to už dneska na mě není. Zkuste Alt+F4, pančelko. Z mrtvého kraje vystup ven, nabudíš tím si přijdi zas. Buď mezi námi, už si nám chyběla, dlouho si tu nebyla, jiný tvé místo zajme zas. Karanténový máj uplynul, pohynul jarní květ.
a léto splanulo. Pak letní přešel čas, podzim i zima též, i jaro zešlo zas, až domů traumat odnesl času let. Probíráme dál, jedeme dál, je učení čas. V reproduktoru utichl hlas. Ondřej! Davide! Kristýno!